Do Evropského týdne mobility se zapojila také obec Bolatice. Evropský týden mobility je kampaň Národní sítě zdravých měst. Tuto kampaň pořádá samozřejmě obec Bolatice ve spolupráci s mateřskou školou a základní školou Bolatice. Děti veřejnost učí nebo vede k tomu, aby více používali ekologická vozidla, aby používali kola nebo aby více chodili pěšky. Cíl projektu byl jednoznačný. Pobavit se, zasoutěžit i prohlédnout si osobní vozidla, která k provozu nevyžadují benzín, přišly celé rodiny s dětmi. Pořadatelé si pro ně připravili několik stanovišť s různými úkoly. Lidé tady mají možnost hlednout ukázky elektromobilů, mohou se v nich dokonce i projet, pokud by měli zájem. Prostě letos je téma alternativní doprava. Musím poděkovat jak firmě Peugeot, tak i firmě Nissan, že tady předvedli, myslím, že velmi zajímavé vozidla, které jsou naprosto tiché. Škoda, že ujedou jenom 200 km, ale třeba v budoucnu už to bude lepší. Děti také s radostí jezdili na koloběžkách nebo malovali na chodník. Je tady malování na asfalt, děti tady malují krásné obrázky, například sluníčka, květinky, je tam i nějaký šnek nebo princezna. Proběhly i koloběžkové závody, ale letos nově i závody na inline bruslích a na waveboardech. Závěr akce byl ve znamení opékání vlastnoručně nakrájených buřtů. Nakonec všichni si můžou sednout k ohínku a opec buřta. Tak si myslím, že to je taková pohodová relaxační akce. Moc děkuji mým kolegům Janě i Radimovi za spolupráci i všem učitelům základní a mateřské školy Bolatice, kteří nám s touto akci pomáhají. Na to, že je docela nevlídné počasí, je zima, tak přišlo ještě docela hodně lidí, za což jsme samozřejmě rádi. Poděkování si určitě zaslouží učitelky z mateřské školy Bolatice, učitelky z základní školy Bolatice a hasiči Bolatice. Z Bolatic, Radana Doležilová. Hlaste jména.